prvním hostem je Zbyněk Frolík s Vůhosem. Jen krátce, Zbyněk Frolík patří k nejrespektovanějším osobnostem českého biznisu. Prorazil ve svém oboru výroby nemocničních lůžek. Jeho firma Linet i on sám jsou příjemci mnoha vyznamenání. Já připomenu snad pro vás asi zřejmě to nejcennější, což je státní vyznamenání medaile za zásluhy, kterou Zbyněk Frolík obdržel v roce 2011. První otázka, ta se tak přímo nabízí. Proč nemocniční lůžka? Kde se to vzalo? Ten život bývá velmi jednoduchý. Já jsem vlastně, když tomu od začátku, vystudoval technickou kybernetiku na elektrofakultě v Praze a věnoval jsem se počítačům v Akademii věd. A v roce 86 jsem vyhrál konkurs na technického ředitele motorské nemocnice. Takže jsem vlastně otcem modrého pavilonu a veškerého toho technologického vybavení, které je tam na velmi, ještě dneska možná jedny z nejlepších evropských úrovní, to, co nevidí tedy pacienti, ale to, co je v zázemí. No, to jsou, pardon, třeba ti robotci, co vozí nádobí a tyhle prostě. Ano, postele a všechno, jich tam denně tam najezdí 1500 km mimochodem. A je tam potrubní pošta, která je podle mě největší v Evropě, možná na světě, má asi 260 stanic. Je tam taková veliká potrubní pošta, kde je prostě celý pytle prádla z každého oddělení jedou rovnou do prádelny, rovnou do pračky. A tam jsem samozřejmě viděl, měl možnost srovnat v zahraničí, tehdejší západní Evropě, jak vypadají nemocniční lůžka a jak vypadaly tady. A mě přišlo po té revoluce tak jako docela jednoduchý vlastně vohnout pár trubek, dát tomu pár motorů, 4 kolečka a vhodný... Počkejte, takhle jednoduché to být nemohlo. No, tak ta myšlenka byla jednoduchá. Já jsem technik, já jsem jako mládí byl letecký modelář, byl jsem doma domácí dílnu, měl jsem starý soustruh, frézku. Vy jste si sám udělal první nemocniční lůžko? No, já jsem ho sám nedělal, ale nakresl jsem ho v práci v tehdejším Kravíně, který jsme koupili za tím účelem, aby jsme tam tuhle sofistikovanou zdravotnickou techniku dělali, tak jsem ho nakreslil ty jednotlivý díly na zem a se zámečníkama jsme to jako sestavovali, udělali jsme si na to kopita, na ty jednotlivý díly a takhle jsme ho postavili. No. Mm. A kdy jste s tím poprvé šli ven, tedy někomu jste se ho pokusili nabídnout, nemocniční lůžko, které Linet udělal? Tak to já jsem samozřejmě hned chtěl nabídnout tomu Motolu. Jenomže problém bylo, že po revoluci vlastně byl problém ekonomický a Motol se přestal dostavovat a dovybavovat. Měli jsme tu výhodu, že jsme měli univerzálně zdatné lidi, ti Češi jsou fakt jako strašně šikovní a ještě ty, co byli z těch komunistických fabrik, někteří byli úplně velmi kreativní, takže jsme nakonec vymysleli, že vymyslíme princip zvedání lůžka na takovém teleskopickém sloupu, což byla kopie toho výložníku z toho jeřábu. Aha. A tak se to ukázalo jako úplně totálně inovovaný přístup, protože to bylo tuhé, přidané měci a podobně. A protože firmy jako Siemens a podobně měly dobré vztahy v nemocnicích na intenzivních jednotkách, ale neměly lůžka, měly ty přístroje, no tak nám nabídli, že třeba nás budou reprezentovat. Takže my jsme možná byli první ne Siemens značka, kterou Siemens prodával třeba v celé Jižní Americe. Ale to mi řekněte, když říkáte Jižní Amerika, Evropa určitě taky je vaše odbytiště. Možná to není jediný kontinent, který ještě Linet obsluhuje. Tak teď jsme ve 100 a plus státek, já bych vám ani nevyjmenoval všude. Jako. Tak a teď tam ale musí být přece nároky různé, ne? No na tak nemocniční lůžka. Nároky samozřejmě v Bangladéži jsou trošku jiný požadavky. Linet dneska živí ten nejvyšší segment, ten high-tech, lůžko, které stojí 20 až 30 tisíc dolarů. A má mezi 5 a 6 tisíci díly, čili je to automobil. Mimochodem, prý si jedno vaše lůžko zahrálo v seriálu House of Cards? No, nejen v tomhle seriálu. Mohli jste na tom vidět James Bonda, když se tady točil, tak byl na našich lůžkách. Mission Impossible, když se tady točil. Je to, pardon, třeba i pohodlný, že by ti filmaři na tom třeba spali na hotelu? Jo, nebo takhle, že byste to třeba doporučili? Na tom nemocničím ne, ale na těch lůžkách, která vyrábíme pro domoví důchodci, tam by se to...
asi uživilo. A jaký vy máte doma lůžko, prosím vás? Jako tenhle ten automobil, jestli se s tím takhle dojedete do kuchyně, nebo jako, jak to vlastně probíhá? U nás to funguje tak, že pod svícnem je tma, takže já mám nějakou Ikeu, tu nejobyčejnější postel z rohu do rohu. Spartak Jádil Hátko. Kdysi truhlář a na tom mám tu nejobyčejnější madraci a mě to nějak nedělá žádný problém. Já pořád hledám tu sofistikovanost v těch madracích, proč to stojí někdy 50 000, ještě jsem to nenašel. Teď bych se mi chtěla zeptat, proč stojí to vaše lůžko tady tolik peněz. No, protože vám, jestli v tom není roztočtěno. Protože vám bezkontaktně změří tlak v hlavě. Ono to zjistí samozřejmě veškerou pohybovou aktivitu na tom lůžku. A tak to ve spánku je vlastně nulová, ne? Tak jsou jisté frekvence, které jaksi pacienti a domoví důchodci odmítají. Nechtějí prozradit na sebe ty důchodci, že tam mají nějaký techtle mechtle, ale... Jo, počkejte, to vy taky tohle to jste schopni nějak monitorovat, tak, jo? Ano, protože my monitorujeme vlastně veškerou pohybovou aktivitu a samozřejmě monitorujeme srdeční činnost, dýchací činnost a podobně, protože to lůžko monitoruje vitální funkce, ty předává na sesternu a tak dále. A vy jste ale, pane Frolíku, začínal vázáním květin. No tak já jsem byl vždycky podnikavý a v té akademii věd zase nebylo tolik peněz tehdy. A tak jsme hledali nějaký zdroj obživy a tak jsme si vlastně řekli, že bychom třeba mohli pěstovat květiny, protože květiny se daly prodávat před nemocnicí a kdekoliv na nějakém stánku. Ale ten for byl v tom, že manželka je kapalinová a plynová chromatografička. Jako vědec, chemický, fyzikální chemik, protože vystudovala mimo jiné také vysokou školu zemědělskou, tak ona uměla vlastně znala tu fyziologii těch rostlin. A já zase jsem byl ten technik. No a udělali jsme to na hydroponii, protože když na hydroponii můžete řídit dusík, fosfor a draslík, každý tenhle ten prvek vlastně ovládá něco u té květiny, růst, indikace květu, indukce květu a podobně. Řídili jsme topení v kořenech a v ovzduší, přidávali jsme CO2 a svítili jsme. A tím jsme dosáhli, že jsme měli 7 sklizní za rok. A tím jsme dosáhli 27 000 řezaných... Co všechno jste mohli pěstovat, mě napadlo? Růže, jenom růže ze začátku, garnetky od ruda Zorina a viděli jsme jich na 140 metrů, jsme jich ročně vypěstovali 27 000. Prosím vás, takhle, ale teď mi řekněte z ekologického hlediska, nevadí to těm kytičkám mít 7 jako vlastně úrod za sezónu? Tak já nevím, některé ženy mají 11, 18 dětí a tak jim to nevadí. Myslíte, že to je srovnatelný? No, z tohohle hlediska si myslím, že nakonec výhodnější tak nějak pro všechny, že se věnujete těm trubičkám a těm postým postelím, že jo? Protože přece jenom to je vlastně taková neživá hmota, která ale jako pomáhá teda udržet v životě spoustu lidí. Dokonce si říkám i vlastně, jestli vás nenapadla taková filozofická otázka, že díky těm vašim postelím se ti lidi dožijou zbytečně delšího věku. To tak není. Jo. My víme, že nám prostě naše klientela přibývá a my se snažíme prostě té klientele, jak si ten život v situaci, kdy už nemají takové motorické schopnosti, tak jak si zpříjemnit. Samozřejmě mluvil jsem tady o těch senzorech, který zjistí, jestli ten člověk žije nebo nežije. A my jsme s tím třeba v církevních domovech důchodců vážně narazili, protože tam vzniknul etický problém. Oni vlastně vůbec nechtí rozhodovat o tom, jestli 95-letého dědečka v situaci, kdy dostává infarkt, mají začít reanimovat a léčit ho, když si ho Pán Bůh povolal. No tak ty nám rovnou řekli, nejdřív byli nadšený, pak si to promysleli a pak nám zavolali, že přes jejich práh už nikdy nesmíme vstoupit, tak jsme si řekli, že to tam promotovat asi moc nemůžeme. No. Ale je to, vidíte, jak to mají dvouseční. My jsme tady slyšeli v velmi jako hrubých rysech a v krátkosti velmi zrychleně, velice úspěšný podnikatelský příběh, kdy jste vlastně se svými produkty, když to takhle řeknu, dobili celý svět. A teď mi řekněte, jak vám to změnilo život. Protože skutečně já si myslím, vzhledem k tomu, jak jste tady naznačil ty částky za ty postele a tak dál, že jako prostě ty obraty musí být enormní. No, já si myslím, že to není o penězích. Ano, Linet je firma, která nás přes 6,5 miliardy korun obrat, roste pravidelně. Takže jako je to firma, která
je zisková, samozřejmě my ty peníze hodně reinvestujeme do růstu a do vlastně budování značky a budování těch zahraničních trhů, které nám do budoucna mohou zajistit samozřejmě odbyt. Ale jako, že bych se to nějak odráželo v tom, že bych to chtěl dělat pro peníze, to asi ne. Mě ta práce baví, vždycky mě to bavilo, bavilo mě práce s lidma. Já jsem vlastně člověk, který ty technické dovednosti z té školy rychle zapomněl a vlastně žiju z toho, že spolupracuju s těmi lidmi a vytvářím prostor pro jejich úspěch. Já jsem zjistil, že nejlepší je to, když ty lidi vás trochu milují a pracují prostě pro tu myšlenku, pro tu věc. To mě napadlo, že s takovým majetkem byste mohl být klidně i ministr. No, tak myslím, že majetek člověka na ministra nekvalifikuje. Dbáte třeba na charitu? No tak to se musíte zeptat paní Jirku, která měla v neděli narozeniny, tam máme konto bariéry. Musíte zeptat Petra Sýkory, dobrý anděla, kde mu pomáhám provozovat ročně 1 milion. Můžete se zeptat člověka v tísni. Narážíte při svém podnikání na něco tady v republice, ať už to jsou třeba nějaký zákony, pravidla, něco, co vám to podnikání vlastně oproti třeba jinakým státům jako komplikuje natolik, že byste měl ambici si říct, tak tohle už se nedá jako dělat nic jiného, než já do té politiky budu muset vlíst a tohle to prostě nějak pro nás, pro všechny podnikatele zjednodušit. Narazil jste na něco takového, případně na tu ambici samotnou? Kdybych měl být upřímný, tak v České republice se podniká excelentně. Zaměstnám 800 lidí mimo Českou republiku. V Německu, v Holandsku, v Belgii, ve Švédsku. Je to 16 států, kde máme své dceřiné společnosti, některé mají 200 lidí, některé mají 20 lidí. Takže ty zákony, daňové zatížení, administrativní náročnost, si dovolím říct, že docela znám. Česká republika je na tom poměrně dobře, jak z daňového hlediska, teďka mě třeba nebude někdo mít rád, ale prostě není to tak hrozný, nebo skupinu celou řídím z Holandska, tam je v podstatě větší korporátní daň, než je v České republice. Mm-hmm. Proč Holandska? Holandsko má velmi stabilní právní řád a má velmi dobře vymahatelný smlouvy téměř s těmi státy o dvojím zdanění. A to je v Česku horší? No v Česku nikdy nevíte, co vám ty poslanci udělají. Teď vám jedna vláda říká, uděláme tohle, a druhá vláda říká, všechno zrušíme, uděláme to. A to nevíte, co bude v listopadu, že? No, to uvidíme, ale prostě tady nevíte, čemu máte věřit. Druhá věc je, že nemám rád, když se vláda chlubí něčím, co nezavinila. Třeba ta současná vláda se chlubí tím, že ten úspěch, dejme tomu průmyslu a toho vývozu a exportu a toho růstu té ekonomiky je zásluha té vlády. Já si teda osobně nepamatuju jediný moment, kterým nám k tomu ta vláda přispěla. A když už ten biznis takhle jede, tak vy máte 3 děti, je to tak? Mm-hmm. Syna, 2 dcery, tak kdo z nich to vezme po vás? Nikdo. Nikdo. Moje děti nechtějí mít s naším podnikáním vůbec nic společného. To vám řeknu, teda to je smůla. No, já to beru tak, že i Linet je moje dítě a má právo na svůj svobodný život. Jestli tedy vaše děti s Linetem zatím to vypadá, nechtějí úplně do budoucna pokračovat, tak co s tím? Chystáte se ho prodat časem? Dali jsme si cíl, že do roku za 5 let, to znamená do roku 2022, zvýšíme obrat na nad 500 milionů euro ročně. A ono to není tak jednoduché už z těch čísel růst. Pomocí čísel je to 250 tisíc postelí ročně vyrobených. Znamená to mít zhruba 3,5 tisíce zaměstnanců. A tak to je asi je reálné, ale otázka zní, jak rychle to jde, protože i ty peníze vlastně, nebo ten čas znamená peníze. Konkurence nespí a čím rychleji jsme schopni dosáhnout takového cíle, který bych měl řádno v 10 letech, to je 1 miliarda euro, a to už je dost stabilizující faktor, že ta firma vás přežije. Já jsem si říkal, teď mu je bylo 63, takže snad se dožiju třeba 70, a že bych se toho třeba ještě dožil, abych odcházel potom do věčných lovišť s pocitem, že jsem tady nezanechal 3000 nezaměstnaných. V těch 73, říkáte. No tak to se přesunete rovnou na to lůžko. Ne, to budu v důchodu, já to jenom chci vidět, protože bydlím kousek od té fabriky, jak se správně továrníkům sluší. A když bych, a jsem na malém městě ve Slaném, že jo, takže má 15 000 lidí, a kdyby jako ta firma zkrachovala, tak se obávám, že by mi tam chodili mlátit. No. Zbyněk Frolík, díky. Děkuji.
Tak, děkujeme za srdečný potlesk, který samozřejmě už tak trochu posílá k nám na pódium druhého hosta, ale tím není nikdo jiný než Halka Jeřábek Třešňáková. Dobrý večer. Ahoj. Halka, a to jenom se tak sluší jednou větou, tady vždycky zhrnout, je teda zejména divadelnicí, choreografkou, věnující se pohybovému divadlu, ale také v poslední době i filmování, což je zajímavá věc, protože to patří vlastně, mám pocit, ale to mě klidně oprav, jestli se pletu, mezi takový nejmenší výseči tvý činnosti, a přitom pravděpodobně díky tedy seriálu Kancelář Blaník vlastně ti přinesla největší nějakou všeobecnou popularitu. Ano. Tak, první otázka byla zodpovězená. A druhá, která se týká zajímavé věci, a sice vlastně jakým způsobem teďka, jestli ještě vůbec čerpáš z toho, že jsi v dětství s rodiči emigrovala do západního Německa, a jestli pořád ještě máš pocit, že tady to okolí je natolik jinačí, že se tady cítíš jinak než tam. No, já myslím, že... Jestli pořád ještě cítíš ten rozdíl, jo? Cítím, ale já ho cítím jako všude, ať už jsem v Německu, v Čechách, nebo na Vinohradech, nebo v Karlíně. Že jako to nevnímám úplně, jako kdyby to byly ty hranice, které tu jinakost dávají, ale prostě prostředí jako lidi. My jsme teda jako museli emigrovat z politických důvodů. Já jsem se vrátila v roce 90, ještě předtím, než zbytek mý rodiny. A ze začátku jako vlastně jsem měla takovou euforii, ale třeba jsem potom zjistila, že na úřadu sociálním nebo prostě na magistrátu, že vlastně jsou tam ty stejný lidi a ty, který nás vyhazovali, nebo pro který třeba naše rodina byla vlastně kriminálníci, protože jsme měli jako jiný politický představy, tak že vlastně pochopili, že v tom okamžiku, kdy byl ten převrat, tak se museli trochu aspoň změnit na nějakou dobu, ale pak si myslím, že velmi často spadly zpátky do nějaký jako předešlý pohodlný rutiny, která před tou revolucí pro ně asi fungovala víc. Čím je ta zkušenost té emigrace určující pro život? Potom vy jste se rozhodla vrátit do Česka a nebyla tam někdy taková stopa potom v Německu, by to možná bývalo bylo lepší? No, bylo to asi rok potom. Já jsem zjistila, že pan Václav Havel se stal jako prezidentem, a tak jsem si myslela, že se všechno najednou jako změní. A velmi rychle jsem pak pochopila, že jsem udělala, ale teďka už to nevím, jako kdyby bylo, jo, ale že jsem si řekla ajajaj, tak teďka už jsem to prošvihla, už jsem zpátky. Už rok potom? No, možná ještě dřív. Z čeho jste tak usoudila, že by to možná mohlo být v Německu lepší? Nebo co vám začalo vadit hlavně? Tehdy ještě přece bylo hodně euforie mezi lidmi. No to bylo, ale vlastně na těch úřadech nebo na těch vlastně institucích, ty lidi, kteří mají za sebou jakoby moc toho státu nebo města, tak se vůči těm občanům chovají tak, jako kdyby to nedělali pro ně, pro ty občany, což by tak asi mělo být. Ale jako kdyby tam chodili pro almužny, nebo jako vlastně zažila jsem několikrát, že třeba vedle mě byla Romka, která měla jakoby problém, třeba něco jakoby nechápala, a prostě jako jakým způsobem vlastně se ty ženy za těma jako pultama k ní chovaly, tak mi došlo, že to je velký rozdíl, než když na co jsem třeba byla zvyklá z Německa. Spíš by mě ještě zajímalo k tomu Německu, vy jste si tam psala deník. Psala jsem si tam deník. A píšete pořád? Píšu pořád, ale míň. Teďka už je takový víc pracovní. Já vlastně jsem emigrovala, když na mě šla puberta, nebo emigrovala s rodičema, jo, tak já jsem... Teda šla s nima, no. Jako šla s nima, no. Musela, tak, no tak bylo vám 11. Chtěla, jako byli to moje rodiče, že jo. Ale bylo to vlastně období, bylo mi 11 a ty první roky, kdy jsem vůbec neuměla německy, a nechtěla jsem ještě zatěžovat moji jako rodinu, která měla velký problémy nějakýma jako takovýma jako dívčíma věcma, tak jsem si psala deník.
A tam mimochodem, já ne, že bych se dostala k vašim deníkům pokoutně, ale na internetu jsou určité pasáže k dohledání. Tak jsem... Já vám to potom ukážu. Tak jsem se některé pročetla a ten název, nebo vy tam často píšete Mila Indigo, Liebe Indigo. Kdo to je? Nebo kdo to byl? No, já jsem psala někdy v němčině, někdy v češtině, napřed jenom česky, pak i německy. Jsem tam. A Indigo, já jsem měla 3 slečny, kterým jsem psala. Indigo, Sasafras a Cypress. A každá měla trošku jako jinou, někdy jsem k Cypress jsem psala hodně, to pro mě byla taková jako žena, která má kolem sebe spoustu pilotů a kulturistů a tak, taková jako erotická. A pak jsem na ní vlastně zapomněla a psala už jsem jenom Indigo. Tak a ta byla jaká? Zůstala. Nebo je? Všední. Všední. Taková běžná jako doma. A pardon, ta třetí. Sprchu. A ta třetí, už doma si dá sprchu, nají se. Všednoživotní. Jo. A ta třetí? No, ta třetí, to jsem si jako určila na začátku. A pak jsem na ní úplně zapomněla. Jo, takže jo, ta nějaký takovýhle jasný vlastnosti někde, nemá. Třeba někdy vyleze a začne psát jí. Třeba, nebo začne ona psát tobě. Kde... Kde se vlastně vzal ten moment jakoby toho rozhodnutí věnovat se divadlu? Bylo to vlastně už v tom Německu nebo až nějak později? Já jsem se nikdy jako vlastně nerozhodla úplně. Tak jak to přišlo? No, jako moje babička Jiřinka Třebická, tak byla herečka, vlastně já jsem chodila do činoherního klubu, než jsme emigrovali jako dítě, jsem strávila hodně času. A pak, když jsme emigrovali, tak vlastně jsem se začala, tím bych si jenom měla tu němčinu, tak jsem chodila do Haus der Jugend v Heidelbergu, do takového divadelního kroužku. A začala, tím jak jsem neuměla úplně tu němčinu, tak jsem hodně jako pracovala fyzicky a gestikulovala. A do toho jsem celou dobu malovala. Já jsem si myslela, že budu malířka. A pak, když jsem řešila školu, tak jsem si říkala, to divadlo vždycky potřebuje nějakou jako sociální skupinu. Člověk nemůže dělat divadlo pro sebe sám, jo, i když asi to taky jde. Kdy ty jsi měla pocit, že jsi něco v tom divadelním umění, ať už to bylo pohybové divadlo, nebo potom, jako, že jsi něco tak jako posunula? Ty jsi pro sebe možná. Pro sebe? No. Samozřejmě pro svět potom, to hned dodávám jedním dechem, ale tak jo. Myslím, že když jsem v Národním divadle se nahá poškrábala v pupíku. Takže jsi posunula divadelní prostor. Já jsem tam vlastně, ty jsi to představení viděl, to představení jako nevím, jak bylo podařené, nicméně jsem jako zosobňovala Sovětský svaz a byla jsem opravdu hnusná. Hnusná jako v jakém smyslu? No ve všem, prostě jsem a věděla jsem, že jako ta, a nemyslím si, že nahota by byla hnusná, ale jako souviselo to i s nahotou a s určitou vulgaritou. A potom mě někdo napsal, že nikdy neměl tak otřesný zážitek a jak jsem mohla vůbec ošklivit divadlo v nějakém rozhovoru po internetu s nějaký pána to takže mi to odvedla říkal, dobře. Tak jsem mu to vysvětlila, že jsem hrála ten Sovětský svaz. Sovětský svaz. Známá jste se stala, jak už Ondřej na začátku dobře připomenul, hlavně kvůli roli sekretářky Lenky v Kanceláři Blaník. Takže to jste čekala? Šla jste s tím do toho, že to bude něco, co vás proslaví? Ne, to mě tehda oslovila Kateřina Ověstská a Marek Najbert. A dělal se vlastně první díl, takový pilotní, na YouTube. A říkala mi, že to je taková zkouška, že prostě říkala mi, o čem to bude, mě to zajímalo. A myslím si, že nikoho z nás nenapadlo, že to bude mít takový úspěch a já třeba jako seriálům se vyvarovávám. Nechcete jo? V žádném seriálu jako, říkám, jako, nebo já nevím, co úspěch a sláva ještě neznamená to samý, že jo. Naopak si myslím, že často pak člověk vlastně hraje jenom s nějakou jakoby představou lidí, kterou jakoby o něm mají, protože je slavný, že mám pocit, že člověk potom může trošku zlenivět asi. A baví vás to pořád? To... Nebo uvažujete, že byste vystoupila? Z toho Blaníka? Z kanceláře. Ne, to mě baví moc.
Jo? To mě baví hodně. A co, že je to politická satira, nebo? No, mám pocit, že a hlavně jako mám možnost, já jinak moc noviny nečtu nebo tak, tak vlastně zjistit, co se děje, jakoby i přesto, že si musím přečíst scénář. Tady vlastně padlo jedno docela dobrý slovo, a sice takový zlenivění případně tím natáčením a tak dále, seriálama a tak dále, protože opravdu jakoby ty tvoje projekty častokrát jsou opravdu na samotném jako okraji divadelním a teďka myslím vlastně toho zázemí, jo? Že to znamená, že se nechodí v rámci nějakého pravidelného angažmá do nějakého divadla, kde je zajištěný nějaký servis, je to vlastně víceméně co projekt, to se zkouší s jinýma lidma téměř v jiném městě. Jestli nedochází jako k nějakému opotřebování tímhle tím velice vlastně nepohodlným nomádským způsobem, kdy vlastně člověk neustále se musí adaptovat na nové podmínky. Jestli jako už vlastně člověk nedojde do momentu, kdy už si řekne, hele, a jako to už stačilo. Samozřejmě jako určitý jakoby postřeh člověk furt musí mít a určitě to přináší nějaký stres. Nicméně si myslím, že to, jako, že to přináší určitou jako živost a to, že člověk nespadne do nějaké jako rutiny. Čili únavu zatím necítíš? Tak únavu cítím, ale myslím, že méně než kdokoliv jiný v mém věku. Vy máte syna? Mám syna. Alana. Alana, to víte? No, já to vím. A, ale co by mě zajímalo, taky chce být herec, choreograf, nebo je? Nebo jde ne. Do té branže, jako, protože jste říkala, že babička, herečka, a teď, jestli se nepletu, dědeček zase divadelní režisér, tatínek, muzikant, maminka, výtvarnice, tam je hodně kreativity, tak je. Jde tím směrem? No, on se mnou musel absolvovat do jeho jako 11 let spoustu divadelních zkoušek a viděl třeba představení Hangman, viděl asi 60krát, protože jsem neměla nahlídání. A tak vlastně říkal, že ne. A že vlastně, no, že to divadlo ho moc jako nebaví. Ale mám pocit, že teďka on začal hodně fotit, tak třeba. Ale a co dělá? Cestuje? Hodně cestoval s dobrovolníkama po světě, což taky si myslím, že od něj se vlastně začal učit jako jazyky. I když předtím, když se mnou cestoval, tak nikdy žádný jazyky nechtěl. Za 14 dní zhruba má premiéru váš režijní projekt Heroin West. A to by mě zajímalo, jestli se vydáváte tedy na dráhu režisérky tímto. Ne. Ne. Párkrát. Že byste i choreografka? Jsem i choreografka, ale tahle ta věc je jako vlastně třetí moje režijní choreografická. Vždycky s tím hrozně zápasím. Šla jsem do toho, protože mě zajímala hlavní představitelka Veronika Knitlová. Má to být solo pro ní. To téma jsem si vymyslela já. Je to kovbojka? Je to kovbojka s takovým nádechem omamných látek. Heroin. A stepí a pouští, ale heroin znamená i hrdinka a vlastně mě i zajímalo jakoby ztráta určitý jako kontroly právě na těch drogách. Jak se dá stvárnit na jedné hrdince to, o čem jste mluvila? No to se musíte přijít podívat. Je to hodně pohybový, je to vlastně jako hodně i o kliše, co je v těch, já jsem nastudovala těch filmů hodně, co se tam furt objevuje, jako prostě jak šahají na ty bambitky, chůze těch kovbojů. A Veronika je hrozně dobrá tanečnice, úplně technicky jakoby zdatná a vlastně tak jako střihovitě je schopná i rvačky, mm-hmm. Přitom je tam sama. Mm. Dík a snad i potlesk našim dnešním hostům, kterými byli Halka Jeřábek-Třešňáková a Zbyněk Frolík. Děkujeme.